Dobrý den, vážení přátelé. Já se jmenuji Václav Nádvorník a vítám vás na dnešním webináři, který se nazývá Formativní hodnocení a sebehodnocení žáku v práci začínajícího učitele. Já se omlouvám, já si to musím přečíst, a abych byl úplně přesný. Nejdřív bych chtěl omluvit svého kolegu Martina Ševčíka, který bohužel se dneska účastnit webináře jako druhý mluvčí nemůže má k tomu vážné rodinné důvody, takže dnešní povídání bude jenom na mě. Martin Ševčík a já pracujeme na základní škole Londýnska a to, co dneska uvidíte, je webinář o hodnocení, který vychází hodně ze zkušeností našich skvělých učitelů, co máme na Londýnské hromadu, materiálu jsem pozbírá právě od nich. Jako základní moto jsem si vzal citát Galilea Galilei, měř, co je měřitelné, co měřitelné není měřitelným učením. Je to věc, která se trošičku snaží schrnout hodnocení, protože my vlastně hodnocení, které dáváme dětem, je, že za každou cenu je, chce, je s něčím poměřujeme, měříme, porovnáváme. A mým cílem dnešním je ukázat, že to nemusí být všechno měřitelné a nemusí být všechno úplně exaktní. Rozhodně nechci, prosím, aby bylo jakkoliv vnímáno, že známky a standardní systém známkování 1, 2, 3, 4, 5 se dělat nemá, že se má hodnotit jinak. Ne, ne. Celý webinář bude o tom, že známky zůstávají na většině škol a budeme se bavit, co k tomu se dá přidat extra navíc. Máme tady záležitosti, které se týkají, co je to hodnocení. Budeme se bavit vůbec, co je hodnocení, jaké má vlastnosti, jak hodnotíme. Budeme se bavit o tom, co je teďka hrozně moderní, formativní hodnocení, furt o něm mluví. Tak jsem zkusil si připravit pár ukázek a ukázat určité znaky. Budeme se bavit, jak hodnotit cíle základního vzdělávání a rozhodně sebehodnocení je pro mě absolutně nedílná součást jakéhokoliv hodnocení. Když jsem začínal, tak první otázka, která zněla, co je hodnocení? Na koho jinýho sáhnout, než na pedagogický slovník Prucha Valtrová Marleš? Hromada z vás tuhle definici zná. Ale po té, co jsem si ji pečlivě přečet, jsem si troufnul s těmito velikány trochu polemizovat. Hodnocení je sdělení učitelů, které je určené žákům a vypovídá o míře jejich úspěšnosti? Tak, první otázka, moje je taková drobná. Opravdu hodnotí jenom učitel? Opravdu jediný, kdo to, toho žáka hodnotí, je učitel? A kde je partnerské hodnocení? Kde je hodnocení spolužáky? Kde je nějaké, budí sebehodnocení, nemusí být úplně hodnocení? Takže už jsme ve situaci, kdy rozhodně nehodnotí jenom učitel je opravdu určené jenom žákům? Kor mladším na základní škole? Já si myslím, já jsem táta vodovou dětí a hodnocení žáka mě jako tátu také hodně zajímá. Takže není určené jenom žákům, ale musí být zrozumitelné jak žákům, tak i rodičům. A poslední klíčová otázka je hodnocení výpovědní nějaká známka o úspěšnosti toho žáka ve vzdělávacím procesu a nebo je to úspěch v nějakém konkrétním testu. A když vezmeme tuhle definici, tak už tam může vést k zamyšlení. Netvrdím, že není pravdivá, akorát ve mně vyvolává takové otázky a myšlenky. Co udělat proto, aby hodnocení mělo šanci být přijato? přijato, přijato kým? Přijato žáky přijat to um, rodiči. Když jsme o tom přemýšleli s kolegou, tak máme tady nějakých pět základních bodů. Můžou se vám zdát jako absolutně automatické. První krok je, že hodnocení musí být spravedlivé. Musí být opravdu absolutně fér a tu férovost musí vnímat právě to dítě. Každý z nás asi odcházel někdy v životě svým kantorským, a předtím Žákovským, že s variantou, hele, to, ale to nebylo spravedlivé, já jsem to uměl, jenom jsem se tam přepsal. Kolikrát jako učitel jsem udělal při opravování chybu a Žák cítil, že je to nespravedlivé. Takže vždycky, když udělám hodnocení, tak se musím sám sebe zeptat, je to hodnocení fair a hodně se mi osvědčilo, že se ptám těch dětí. Je tohle hodnocení vůči vám, vůči tobě fair nebo není? E Naštěstí mám se svými dětmi na škole takový vztah, že už mi troufnou si říct, ne, není, pane učitel, já si myslím, že to mělo být jinak. A to pak je úžasné. Druhá věc, hodnocení, prosím vás, musí být opravdu individuální. Neboli musí být opravdu na základě předpokladů, osobních předpokladů toho dítěte. Nemůžu hodnotit všechny děti na základě stejného mustru. Je a je to moje pedagogická povinnost. Prostě musím si rozdělit, dát. má dítě nějaké podpůrná, nějaká podporná opatření, může mít další potřeby, nebo jenom může prostě nebýt tak úžasně talentované na konkrétní výchovu, tak ho přece nesundám v hodnocení jenom proto, aby to bylo pro všechny stejné. Hodnocení opravdu musí být hodně individuální, Hodnocení musí děcka chápat, musí být pro ně pochopitelné, musí, být, musí mu rozumět, jak když dostane známku, dvojku z písemky, písemku mu ani neukážu a kde on bude vědět, proč ta známka je. To znamená, vždycky se snaží to hodnocení děckám vysvětlit. Co je dost důležité, je, abych před nějakým píse, test, testem, před čímkoliv, děckám dal kritéria dobrého výkonu neboli abych jim řekl, za co musí práce obsahovat, aby byla hodnocená tak a tak. Tohle speciálně je u všech možných referátů, projektů a tak dále. Prostě musím už v zadání nastavit kritéria dobrého výkonu a děcka za to bude to a to hodnocení. A hodně v tom hodnocení mi může pomoct, když to budu mít už při té tvorbě práce, písemky, testu, Projektu Budu přemýšlet, jak ho budu hodnotit, a budu si ho připravovat tak, aby splňoval ta daná jednotlivá kritéria hodnocení, která zmíním v následujících slajdech. No, e, obrázek e, klasický, nás ten běhá po internetu úplně všude. Všichni dostaneme stejné zadání, když plhejme na strom. Ano, je to stejné zadání, které jsem dal úplně všem. Ne každý má. E, shodné předpoklady. Jestli to je přímo citát Alberta Einsteina, nevím, říká se to a ve většině případů je to zdrojované. Nevím, jestli to řekl. A teď se dostáváme k tomu, jak vlastně hodnotíme. A to je to, to je úsměvné. Všimněte si, já jsem dal náhodně hodnocení z úžasného portálu Umíme to, umíme česky a tak dále. A všimněte si, co na konci ten, člov ten žák vidí. Doplňuje tvrdé, měkké i. A klíčová informace, která je jedna z nejvýraznějších, počet chyb 5. To je varianta. V České republice hromada z nás hodnotí počtem chyb. Já si pamatuju, za jednu chybu dvojka, za dvě chyby trojka v diktátu. Hrubá chyba, malá chyba. Neměli bychom náhodou ale hodnotit, co děti mají dobře? Na druhou stranu, tady máme hezky vysvětlené chyby, které jsem tam udělal. Proč? A pro zpětná vazba pro mě, jako pro žáka. Z jakého důvodu ve slově nesmysly se píše takové a onaké jí? To je situace, kdy jako učitel hodnotím počet chyb. Druhé hodnocení, které pro vás mám, je hodnocení třet, z naší školy od nějaké Katky Benešové, a to je. Diktát společně s pravopisným cvičením pro třetíáka. Jakým stylem paní učitelka v tuhle chvíli hodnotí? Každá ta malá fialová fajfka znamená, že to slovo nebo ten gramatický jev je správně. Takže dítě vidí plnou stránku če fialových fajfek. Protože jsou to dvě různá hodnocení. Levá strana, pravá strana, nenavazuje na sebe. Takže první, co paní učitelka ohodnotila, je, co vlastně všechno má dítě dobře. Druhá věc, všimněte si, že paní učitelka po skončení dává tomu děcku zpětnou vazbu. Neboli chválí, co má dělat a zároveň ty tuškou kolečka kolem jednotlivých slov znamená, která slova, ve kterých slovech je nějaká chyba. Chyba, kterou to dítě už má umět a opravuje si. Tudíž dítě na závěr v rámci opravy veme ta slova a hledá samovní chybu a následně tuto chybu opravuje. A doporučení, že slovní druhy potřebují více procvičit, doplň čísla na dvěty. Máme to tam. A druhý, druhá, druhý diktát toho samého dítěte. Jony začátek se tím moc povedl, příště ještě více kontrolu až do konce. Neboli, že paní deklarovala první poloviny diktátu super, ke konci už ti to ujíždělo, vidíš tady, kde máš více chyb a vidíte dole i opravu. Takže tohle je příklad hodnocení ve třetí třídě. Umyslně, prosím vás, tam není známka, protože u nás na škole známky nepoužíváme pro hodnocení, ale klidně by tady mohla být doplněna. Kdo hodnotí známkami, může tady mít jedna, dva, tři, jak uzná za vhodné, a nic to neznamená. A k tomu ještě takováhle drobnost na doplnění. Druhé hodnocení jsem použil hodnocení od Anetky Žákové, a to je také nějaká písemčička odhadu páťáků, a možná čtvrtáci páťáci, kde se paní na cokoliv ptá, a všimněte si, že hodnotí body. Takže opět nenapíše hodnocení tři body mínus, ale napíše hodnocení 17 z 20. A dále vidíte, že ke každému otázce je, kol, z kolika bodů to je, aby dítě vědělo, jakou váhu má daná otázka, neboli kritéria dobrého výkonu. Co strašně rád používám a tvrdím, že to má být součástí téměř každé práce, je závěrečné sebehodnocení. Neboli na levé straně hned sebehodnocení žáka. Jakým stylem to zvládá, nezvládá, může zakroužkovat, může k, tomu, e, může k tomu dopsat komentář. A vedle toho hodnocení paní Ušitelky, která to ohodnotila trošičku jiným způsobem. Jestli to sebehodnocení provedete zase z, klasika, jakou by, si zde, jakou by si zdal známku na závěr? Na pravé straně vidíte e, jiný způsob, jinou ukázku konce písemky, kdy je to velmi jednoduchý. Moje sebehodnocení, hodnocení paní učitelky a opět popisná zpětná vazba, která se snaží aspoň trošičku povzbudit. 18:22. Sofy bylo vidět, že ti to dalo zabrat, ale zvládla si to docela dobře. Podpis paní učitelky. Takže zde vidíte další příklad hodnocení práce, kterou určitě hromada z vás dělá. A e, uvaha. Jestli náhodou na konci té písemky těm dětskám nedat možnost toho sebehodnocení a jestli nehodnotit to, co má dobře, ne to, co má špatně. Čím se teda tato hodnocení lišila, když to schrnu? První krok: hodnotím, co je špatně, co je dobře, nebo obojí. To je klíčová věc, co si musím uvědomit. Když na, já si pamatuju na svou maturitní práci e, slohovou, kde jsem na celém papíře viděl potržené jenom to, co se měl, kde jsem měl gramatickou chybu. A dopadlo to tak, jak dopadlo. Jestli k tomu hodnocení dávám popisnou zpětnou vazbu. Kdo z nás po písemce není tak líný a nenapíše k tomu dvě, jednu větu, dvě věty slovo, znám učitele, kteří lepí nálepky dětem, co deváťáci si můžou přetrhnout, aby měli hezkou samolepku na písemce. Proč ne? Teď to jsou stvůr děti. E, přemýšlíme, jestli má prostor žák pro své vyjádření. Jestli může se vyjádřit k tomu, jestli mu to k tomu dávám. Ale to je otázka, jak to mám stíhat. Jak jako učitel mám stíhat takovéhle hodnocení? Když to přece dá víc práce. Ano, dá. Takové to hodnocení, když si dát zpětnou vazbu a tak dále, dá víc práce. Ale když vy jste studovali, já jsem studoval, tak taky jsem chtěl mít to hodnocení férové. Chtěl jsem mít zpětnou vazbu nejenom číslo 1, 2, 3. No a hodnocení dál můžu rozvíjet právě o tu práci s chybou. Můžu dál, když vám tu práci ohodnotím, dál s tím už můžu řešit, proč ta chyba vznikla, jak a pracovat s tím. Či tohleto jsou situace, které se týkají samotného hodnocení. Já jsem si udělal takový malinkatý ostlý můstek na právě to, já to řeknu, módní, protože mi to módní hodně připadá. Formativní versus sumativní hodnocení. Nebo v tomto pořadí sumativní versus formativní hodnocení. Já jsem vždycky přemýšlel nad definicí a jasným popisem, co to je. Našel jsem hromadu výkladů, jsou na to popsány stovky prací. Ale od kolegyně ne hodnocení s gulášem. Úmyslně to je mimo školství. Představte si, dostali jste k obědu guláš. Proč ne guláš No Guláš je dobrý jídlo, a ho rád. A jak ho můžeme ohodnotit? Řeknu na závěr. To je za tři mínus. Nebyla dobrá chuť, byl moc řídký a byl neslaný. Jeden způsob hodnocení. A druhý způsob hodnocení. Tento guláš splnil účel. Najedl jsem se. Děkuji. Abych si ale pochutnal, tak bych příště doporučil výrazněji dochutit třeba paprikou. I soli v něm bylo málo. Nejlepší zahuštění můžeš použít jakýšku, nebo třeba hrášku. Nebo hrášek, hrášku, to je jedno. Takže máme variantu, kdy já můžu ohodnotit závěr a konec, anebo v rámci hodnocení e, nastíním možné, možnou variantu, co se s tím dá dělat do budoucna. Četl jsem krásné vyjádření, co je formativní hodnocení. Učitel dal písemky za tři a formativní část bylo, příště by to mohlo být za dva. Také ukázka, jak se má zlepšit. V úvozovkách. Na rovinu tohle moc za formativní nepovažuji, ale přemýšlejte, kdy dětskám dáváte zpětnou vazbu nejenom z tohoto číslo, ale kdy se s ním, kdy mu prostě popíšete tu situaci a řešíte, co do budoucna. Opět časově náročné, stoprocentně, tak to nemusím dělat takhle po každé, ale při ústím hodnocení prostě přemýšlet o tom, že nestačí jenom to číslo a říkat nedobře, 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 ale návrhy. Víte, v tom se trošičku liší česká mentalita od mentality jiné. Když, až já skončím tento dnešní webinář, tak Kdy jste dostali za úkol zhodnotit, tak hromada z nás začne jako první říct: Bylo tam špatně toto. Nebylo dobře toto. Možná si vzpomínáte, před čtyřmi roky Ester Ledecka superobří slalom na Olympijských hrách. Náš komentátor celé dvě a půl minuty povídal o tom, kde udělala Ester chybu. Komentátor Eurosportu od poloviny e, přenosu nadšeně křičel, jak je to úžasné. A my, jako Češi, v tom, to máme zakořeněné, ne všichni, ale hromada z nás, že prostě, když skončí prezentace dítěte nebo jakákoliv věc, tak začneme tím, co bylo špatně. Zkusme posunout naše hlavu a učit děti a, uč, a učit sami sebe. Já to, já to dělám hodně, že se s tom snažím zlepšovat. E, začít tím, co bylo dobře. Ne jenom toto a toto bylo špatné. hodnocení známkami. Jak na to? Obrázek, který tady vidíte, přijeli z Kojčic u Pejřimova. Tak, pane učiteli, my jsme se přišli zeptat. Tak to máte dvojku. Dvojku s pánem Bohem. Nikdo na světě mi nikdy nevysvětlil, co znamená dvojka. Jestli dvojka znamená, že z pěti témat neuměl jedno, nebo jestli dvojka znamená, že z každého tématu něco nezvládl? To jsou dvě absolutně odlišné záležitosti. Dvojka na jedné škole není stejná jako dvojka na druhé škole. Dvojka od jednoho učitele není stejná jako dvojka od druhého učitele. Takže vize, že známky jsou spravedlivé, protože jsou srovnatelné, nejsou. Nemůžeme, prosím vás, srovnávat a známky, protože hodnotím po každý někoho jiný, hodnotím děti, hodnotím každého jedince, nehodnotím prostě známku jako podle falschriftu. Známek si nezbavíme. Hromada z nás je má v pravidlech pro hodnocení žáků v klasifikačních řádech, v příloha školního řádu. zámky být musí. Bakaláři, škola online nám počítá vážený aritmetický průměr. Každý, kdo z nás hodnotí pomocí váženého aritmetického průměru, vidí jeho výhody i nevýhody. Já z pohledu táty, když jsem viděl známky svého syna z jednoho předmětu, 6 jedniček, 1 dvojka, 1 trojka na vysvědčení za dva, průměr byl 1,52. Tak byl 1,52. Chci upozornit, že vážený aritmetický průměr není fér pro jedničky, protože většina škol má nastavenou jedničku do průměru 1,5 takže půl procentního, půl zámky a dvojku od jedna a půl do dva a půl, takže celý. To znamená, z jedničky na dvojku se dá pomocí váženého aritmetického průměru takhle rychle skočit. Tudíž, jestliže to máte ve školách nastavený, zkuste do toho dát i trošičku lidskosti a přemýšlet, jestli opravdu musím ty jedničky, musím jako, ta hranice mezi jedničkou a dvojkou je strašně, strašně, strašně ostrá Mnohdy. Ale na druhou stranu vážený aritmetický průměr je absolutně předvídatelná záležitost. Takže nebudeme ho úplně zatracovat. Dál musím hodnotit žáky s podpůrnými opatřeními. Prosím vás, žáků s podpůrnými opatřeními je obrovské množství. Nevím, jak na kterých školách, my jich máme skoro 15%. Ve škole 15-20% žáků, který si zaslouží Nějaké podporné opatření a já ho hodnotím, to dítě vždycky s tím, když mu to podporné opatření poskytnu. Co to znamená? Jestliže mám napsáno, že žák má mít více času na písemky, tak mu logicky dám vyškrtanou písemku a počítá méně příkladů. Jestliže má žák v podporných opatřeních do pomoc prvního kroku, tak já i v té písemce za ním zajdu a dloubnu do něj a řeknu, výšek na ten první krok, co myslíš a zkusím, to, zkusím mu takto pomoct. A i když mu tato podporná opatření dám, tak přesto má nárok na jedničku. Ano, má. Protože je to hodnocení na základě individuálních předpokladů. Proto jsem říkal, že ty známky nejsou srovnatelné. E, a e, hrozně častý argument je, no ale co on odejde na střední školu a uvidí, že má jedničku z matiky a celou dobu se mu dával zjednodušené práce. Měla to trojnásobek času a mohl používat kalkulačku. Ano, tak to je nastavený náš systém a tak toto to funguje a rozhodně bych v tom nebránil tomu dítěti a nesnažil se mu za každou cenu dokazovat, že to neumí. Prostě musíme akceptovat, že určitá podporná opatření jsou a velký pozor si dejme na opakované chyby. Uvědomíme si, že některé děti prostě mají toleranci v tom doporučení z poradny, toleranci právě opakovaných chyb, a v tom případě musím tu chybu hodnotit jenom jednou. Takže moc moc prosím, prostudujme si každý z nás na základkách děcka, jaká mají mít podpůrná opatření a dohodnocení je zahrňme. Je to řešitelné. Dalším bodem a posledním bodem mého hodnotící části, pak bude sebehodnotící, je hodnocení nehodnotitelného, neboli klíčových kompetencí. Na rovinu klíčové kompetence hodnotit je strašlivě těžké, ale zase si musíme uvědomit, že rozvoj klíčových kompetencí je hlavní cíl základního vzdělávání. To, co tady vidíte, ten text, to je citace ze školského zákona, co je cíl základního vzdělávání. A vidíte, že tam máme osvojení strategií učení, motivování k celoživotnímu učení, tvořivě myšlet, Řešit přiměřené problémy, komunikovat, spolupracovat, chránit a tak dále. Kde tam máme být bydlit, obyvatel, byt? Velmi vzadu schováno. A co vlastně my hodnotíme? My většinou hodnotíme právě ty znalosti. Ale hodnotit bychom se měli naučit i tyto měkké dovednosti. Můžeme o tom vést spory, můžeme s tím nesouhlasit, ale to je asi tak všechno, co se s tím dá dělat. Jára Zimmerman. A jak na hodnocení kompetencí vám ukážu v následujících slajdech, kdy jsem naskenoval systém, jak se snažíme hodnotit kompetence u nás ve škole. My mimo jiné se k ním vracíme vždycky na tzv. tripartitách, zkouškách ve třech, prostě zkouškách na úrovni rodič, třídní učitel, rodič a žák, kde vždycky to dítě a toho rodič, s, tím, s dítětem a s rodičem právě na klíčových kompetencích pracujeme a reflektujeme. Jak to třeba děláme? Máme zase tady dvě různé vedle sebe, ukážu to první. Opravdu je to uh, způsob, jak hodnotíme kompetence prvňáčka. prvňáčka. Myslím, že to bude prvňáček, maximálně druhá. Tak Máme vypsáno a přeloženo nějaké ty měkké dovednosti do řeči, kterým ten prvňáček bude rozumět. Před začátkem vyučování si nachystám penál a připravím pomůcky. Dodržuju třídní pravidla. Umím požádat o pomoc, umím ji nabídnout. Umím pracovat ve dvojici ve skupině, umím naslouchat druhým, umím vyprávět o svých zážitcích. A dítě dostalo takovýto dokument, musím na tom pracovat, jsem na dobré cestě, zvládám to s, před, s přehledem a klasická záležitost, do jaké míry si myslíš, že to zvládáš tak moc vybarvy daného kapříka? Strašně jednoduché. A od obně na to uvidí je možných vytvořit desítky a stovky. Podobná reflekce kompetencí je pro osmáky, kdy právě na podklad k té partitě měli za úkol sami sebe charakterizovat třemi slovy. Co tě baví, co tě zaujalo, zájmy koníčky, co tě nebaví. Tyhle otázky byly kvůli tomu, že z toho vyplývá potom rozhovor, kterým směrem směřovat střední školu a tak dále. Co se daří, co se nedaří, s čím je v pohodě. Prostě jednoduchý dokument sebehodnocení. O tom to totiž je. Já jsem přesvědčen, že kompetence by se ani tak moc hodnotit nedají. Oni se dají líp sebehodnotit. A toto jsou různé metody. Další podklad pro e, hodnocení, nebojte se, za chvilku to udělám tak, aby to bylo přečtený, je takové deslůňčko, kde žáci měli napsat pomáhalo mi, že a pomohlo by mi, kdyby. A tento dokument si připravili právě na toto tripartitní setkání a já ho mám tady o ten dá rozřízlý a tady vidíte, co žák druhého stupně psalo. To znamená, pomohlo by mi, kdyby. Potřebuji, aby maminka se se mnou procvičovala častěji. Krása. Chci, aby se se mnou, mnou učitelé mluvili. Chtěla bych přesadit, jelikož mě e, někdo obtěžuje. Při hodině bych chtěla, aby učitelé diktovali pomaleji. O přestávkách bych chtěla být v klidu a e, netrpět, e, žádné, z, neutrpět žádné zranění. A tak dále. Tady něco přeškrtala. Na, na chodbě a před školou něco přeškrtala, tak to jsme ignorovali a pomáhalo mi, že maminka se mnou procvičovala, učitelé, když si mi co potřeba doučit, tak mě pozvali do kabinetu, kde mě vše vysvětlili. Takže všimněte si stejné otázky, co pomáhalo a co by ještě pomohlo víc. Podklad pro to, jak zpětná vazba pro učitele, pro třídního, pro domov, prostě pro situace, které nastávají, Podklad pro rozhovor, ze kterého mohou ty kompetence být reflektovány. Tak, další částí sebehodnocení, kterou máme připravenou, a stihnu to doufám, jsou sebehodnocení žáků. Jako první jsem vám, to ani nepatří jako sebehodnocení, ale spíš jako hodnocení. Žáci dostali za úkol, tohle byly asi osmáci, nakreslit obrázky, a v první sloupečku je, jak na vás učitel působí. Mí za úkol ke každému učiteli nakreslit jakýkoliv obrázek, cokoliv, jak na něj působí. A druhá, druhý obrázek zní, jak se v jeho hodinách cítíte. Což pro mě jako pro učitele bylo uh, hodně zajímavé si projít takovéto sebehodnocení a hodnocení, že děti hodnotí mě, ale neznámkují mě, Nepíšou mi žádné dopisy, ale nakreslí a vyjadří své pocity kresbou. Dělám tohle celkem rád, tohle bylo po dohodě s ostatními učiteli a samozřejmě, kdyby to nešlo dohodnout, tak máme šanci tohle udělat si jenom za svůj předmět. A upozorňuji, že já učím předmět matematicko-fyzikální základ. To znamená, to je to MF, působím na to dítě, jako že jsem v pohodě, a to snad jo, ale to dítě má stresy, stresy, stresy. Ano, Matfiz mohl, pro tuhle tu hodinu bylo opravdu stresorem. Jiný způsob, tady užíte sebehodnocení, zase Matfizu sedmého ročníku. A to je e, další varianta, kdy sebehodnocení se vždycky snažíme napasovat na téma, která v tuhle chvíli probíráme. V rámci matematicko-fyzikálního základu v tuto chvíli bylo probíráno téma voda. Něco kolem vody, světlo, voda, světlo takovéhle záležitosti. A máme tady dvě části. Horní duha, kde jsou znalosti, rovnice, pojmy hrníku, pojmy tělesa, hustota a tak dále. A děti měly za úkol vybarvit, jak podle nich toto téma zvládají. Neboli nejde mi o to, jestli by měli jedničku, dvojku nebo trojku, ale téma po tématu vybarvit, jak to konkrétně dávají, jejich pohled. No a pak kapky dole, každou kapku měli vybarvit podle toho, jak je, jak je tato situace pravdivá pro ně, jak jsou, jak jsou na tom v pohodě. Moje práce v hodině je soustředěná a přesná. Kolik vybarví kapku číslo jedna, tak se on na to v tuhle chvíli cítí. Takže jednoduché vybarovací sebehodnocení, proto aby byl nějaký podklad pro diskuzi, ale tohle nebylo tam, to bylo na ukončení prvního poletí jednoho předmětu. Na konci předmětu, na konci poletí dávám dětem hodnocení, chci od nich sebehodnocení. Druhá varianta je sebehodnocení na uh, konci testu. Zase trošku jiná záležitost. Na konci testu napíše dítě ještě předtím, než napíšu. Uh, já hodnocení si tam na konci testu hned napíše, jak se příprava, jak dopadl podle něj, jak bylo obtížný a jak, jak se cítě v hodinách. Varianta. Tohle je zase od Jany vařinové. Tak a poslední sebehodnocení, které tady mám připraveno, je uh, na. Uh, od penčeky Farhulíkové, Evičky. A proto u nás na škole píšem slovní hodnocení. Tak ona nechala čtvrtáky v rámci, než aby psali nějaké slovky, napsat sami o, na sebe vysvědčení. Rozdělala jim to do jednotlivých odstavců a žáci psali text, jaký mám zájem o školu, jak se mi daří dělat domácí úkoly. A mě je za úkol na tohle téma psát. Mohla si to dovolit, protože ty děti už četly předtím 7-8 vysvědčení tohohle typu a znají to za dlouhou dobu. Ale i princip volného psaní jako sebehodnocení je velmi praktický a funkční. Tak. Dostáváme se k závěru a pak se dostaneme k těm otázkám. Já jsem přemýšlel, jaký si udělat nějaký checklist na to, když, když chci hodnotit, jaký postup činností bych měl nebo mohl dělat. Vždycky si odpovídám na otázku, proč chci hodnotit. Opravdu tuhle práci potřebuji ohodnotit, jaký to má důvod, proč to chci dělat. Druhá otázka, co ten proč hodnotit, protože musím minimálně splnit osm hodnocení za poletí, protože to mám ve školním řádu. Proto chci hodnotit. Třeba i to. Co chci hodnotit? Chci hodnotit výsledky, chci hodnotit postup, chci hodnotit znalosti, chci hodnotit dovednosti, ta písemka je tvořená s tím, že si řeknu, co chci hodnotit. Dám dětskám informaci, co je za co. Kritéria dobrého výkonu. Rozmyslím si, které dítě má nárok na individuální hodnocení, zásadní, a tomu upravím práci. Rozhodně si musím říct, jestli chci hodnotit chyby nebo klady, jestli budu počítat, kolik má kdo špatně nebo kolik má čeho dobře, v rámci pohodnocení napíšu sumativní výsledek, což jsou klidně procenta, když nechcete hodnotit známkama, hodnotím procentama, proč ne? Budu se snažit vždycky tam dětskám napsat popisnou zpětnou vazbu, nějaké jejich sdělení. Poté, co tu písemku děcka uvidějí, budeme pracovat s chybou. Budeme řešit. Jeden druhému žákovi bude vysvětlat, jak to, jak to myslí, proč to je, mě to bude vysvětlovat. Rozhodně dám děcku možnost moje hodnocení reklamovat pane učiteli, vy jste tady přehlí tohle, pane učiteli, vy toto a vy toto. A teprve poté to zapíšu do žákovské. A když takhle vemu tenhle ten postup, tak si myslím, že mám šanci tu čistou známku doplnit nějakými body, které budou pro ty děti praktické, použitelné, férovější, lepší, nevím. Tak. Tím já skončím svoji výkladovou část a zkusím se dolínko kouknout do chatu, co tady kdo z vás napsal, Neboli neříkám, nevím, ale říkám, nemá dostatek informací. <laughs> tak. Při hodnocení sledu, jestli se žák zlepšuje nebo zhoršuje. Určitě. E, na to bych reagoval, pan Zemek napsal, e, je pro mě a prosím, další otázky do četu budou vítány. Když chci hodnotit formativně a když chci hodnotit jinak než váženým aritmetickým průměrem, tak vývoj, jak dítě pracu, jak žák pracuje v celém roce, jak jde nahoru nebo dolů, dokážu perfektně popsat. Ale na rovinu čisté známky mi tuhle možnost dávají jako... Co udělat s dětskem, který na začátku nezvládne první dvě písemky s váhou 10, obojí má za pět a pak celou dobu má samý jedničky? Na jedničku to nevytáhne ani náhodou a na dvojku se teda bude hodně snažit. Měl bych jako učitel mít šanci nějakou známku zapomenout. Odpustit. U nás na škole máme systém žolíků, sovíků, kdy dítě má právo dvakrát za pololetí ve všech předmětech dohromady dvakrát, dát učiteli žolíka a říct, pane učiteli, prosím, aby se mi tento test nepočítal. Co se stane? Učitel škrtne hodnocení a jako kdyby nebylo. Pak se ho zeptá třeba za jeden za 14 dnů na to samé. Ale dítě má právo si dvakrát říct, mě, se, mě to nepovedlo, já jsem se špatně vyspal, pane učiteli, nehodnoťte mě tuhle práci. A ty dva pokusy jsou na všechny předměty na celých půl roku. Takže děti s tím můžou hospodařit, přemýšlet. Není to samozřejmě na pololetní písemnou práci z matiky, ale na takové ty běžné, kratší práce, zkoušení a tak dále. Ta šance, že to dítě má možnost říct, mně se to nepovedlo, amnestie. U nás to funguje a musím říct že děcka to používají. Teďka v době covidu míň, protože té škole tolik nejsou, ale v době před covidem to bylo velmi populární. Takže zpátky, vývoj je hrozně důležitý. Mám sebehodnocení žáka zahrnout do mého hodnocení? Když si dal jedničku, já pětku, dát mu trojku? Ne, určitě ne. Máte s dětskem, s žákem o tom mluvit. Když hodnocení moje a sebehodnocení žáka je stejné, je to fair, sedí to. Když žák se hodnotí jinak než já, tak si s tím dětskem sednu, vyndám tu práci a bavím se s ním na tématu, proč já ho hodnotil za pět a on mi musí umět vysvětlit a dát argumenty, proč se má hodnotit za jedna. Takže pro mě to bylo hrozně důležité a já takhle funguju i, když píšeme slovní hodnocení. Já píšu jenom, jednu tři, jenom dvě třídy, já píšu nějakých 60 slovních hodnocení, že dělám zástupce ředitele, píšu málo, takže to mám jednodušší. Ale já ty slovní hodnocení předtím, než dětské uvidí na vysvětšení, já se snažím je dávat dětskám číst. A oni mají šanci mi k tomu říct, pane učitele, tohle slovo podle mě není správně. Vy jste napsal, že já tohle nezvládám, ale já si myslím, že ano. Vemu své práce a ukážu jim to. Takže když sebehodnocení jiné ne, než hodnocení, je to podklad pro diskuzi. Kritéria pro hodnocení chování jsou jednoznačně dány dodržováním školního řádu. Chování hodnotíte podle školního řádu a zase musí to být vykomunikované. To znamená, existují nějaká pravidla školy, existují nějaká pravidla třídy. Popíšu, jak žák dodržuje školní řád, když hodnotím slovně. Když hodnotím známkou chování, tak je to jednoznačný. Napomenutí dudka, ředitele školy, snížená známka schování. A jsou na to ve školách jasně e, nastavená pravidla. U nás to máme e, ve škole uděláno tak v tom slovním hodnocení, že my se o těch dětech v rámci ročníku bavíme. To znamená, e, s těma dětskými opravdu mají jasná kritéria, kdy mají napomenutí, kdy důdku třídního učitele kvůli zapomínání, kvůli pozdním příchodům, to ví. No a pak se s nimi bavíme o tom, když já to budu teďka opravdu bagatelizovat, jestli zakouření na záchodku je důdka ředitele školy nebo důdka třídního učitele. A to je na individuální debatě. Tak, já jdu dál v otázkách. Sebereflexe v závěru vyučovací hodiny. Já jsem se inspiroval u začínajícího učitele z naší školy, nějakého Pavlika Šalandy, který tu sebereflexi měl na začátku. On začíná hodinu tím, tak co, jak se máte? A jak se cítíte? A ty dětské jenom takhle ukážou palcem. Každý může ukázat jakkoliv. A stejná varianta může být na konci hodiny. Položíte otázky a budou jenom drobně řešit. E, nebo jsem svýho času dělal, e, jak dobře to znáte, tím vy již ve třídě. E, jak, jste, jak, jak jste to pochopili, takže děcka mi lezly chvilku po, po lavicích. Proč v půlce hodiny je nezvednout na lavice? Pak jsem je usadil a jeli dál. Takže... Tohle to může být prostě drobné aktivity, jasně položená otázka pro Adelu Štěpánovou a v tu chvíli rychlá odpověď, která je snadno vyhodnotitelná. Můžu mít kahut, můžu, můžu mít jakýkoliv zpětný vazby, prostě teďka dík distanci toho máme hromadu. Když se písemky nepovedly počítat obě známky, nebo jenom tu lepší, nebo tu druhou, uh, od Ivany Poláškový, uh, to záleží na tom, jak to máte nastavené, kolik máte prací. Já to mám nastaveno tak, že u nádvorníka se neopravuje, nádvorník se přesvědčuje, že už to umím. Tudíž děcka mají šanci napsat další práce, ale už to je třeba z jejich osobního volna. To znamená, u nás ve škole je zcela běžné, že si děcka dopisují práce v 7.15, že přijdou do školy dřív a napíšou si další práci. Nebo to dělám tak, že na konci pololetí vždycky mají šanci mě ukázat, vybrat dva očekávané výstupy z celého půl roku, které mi chtějí přesvědčit, že už umí, že se je doučili, že se je napravili a tak dále. To znamená dát šanci, ale já počítám obě hodnocení. Ale je to proto, že u nás neznámkujem a nemáme vážený aritmetický průměr. Kdybych měl vážený aritmetický průměr, tak bych asi opravou tu známku škrtal. Nebo bych to žákům dovolil třeba jenom třikrát za poletí, máte šanci si opravit. To takovéhle pravidlo taky může být jak často, pardon, já se jak často by měl žák hodnotit svou vlastní práci? No, David Katolický. David, je to je obrovská otázka, jakou formou. Každou hodinu asi ne, A, ale vy se jich taky ptáte při hodině. Hele, tak co, jak, jak jsi to měl? Dobře, špatně. I to je otázka sebehodnocení. Ale časově se to nedá. To znamená, Velké sebehodnocení u nás děláme tak čtyřikrát do roka, to znamená nějaký ten formulář, nějaká ta zpětná vazba pro nás, a to u nás děláme většinou čtyřikrát do roka, a ty malé na konci prací. Tak, učím na seš, tam já už jsem nebyl dlouho, Irena Šlechtová, učím na seš, když se jim odpověď v testu povedla, nebo mají inovativní řešení, které se jim mají liky. Ano! Jedno úžasné, jestli vás bude bolet ruka, dej se koupit razítka a za, takovýho, za takový krásný razítko to si děti můžou přetrhnout. A ještě kolegyně zase měla předmět, který se jmenoval elementární matematické úlohy, zkrátka EMU. A tadycky do písemky nakres, e, natiskla pštrosa a děti, když vybavili pštrosa, dostali bod. Jeden. 30. Takže byli děti, které třeba za celou písemku vybarvili jenom toho trosa. Ale i to je prostě nějaké zlištění, nebo kresly, pak ty děti mohly kreslit předosa, prostě zkusit jim to trošičku zlepšit. No, přesně to je otázka. Tady Michal Kubiček. Zajímalo by mě, zda dokáže každý den v pracovním týdnu při plném úvazku hodnotit několik tříd, kde má třída i 30 žáků a každého z nich hodnotit formativně. Zvládáte třeba mít i sociální život, věnovat se rodině nejenom práci? Zajímá mě hlavně, zda je takto zvládat, nebo napsat smysluplné formativní hodnocení zabere hodně práce. Já sám některé písemky z dějpisu opravuji i hodinu a půl, když mám 30 žáků. Tak, eh, Otázka na můj sociální život, já jsem workholik, takže já jsem prostě v tomhle blázen, ale na rovinu. E, nejde všechno vždycky hodnotit formativně. Nejde. E, ale jestliže opravujete některé písemky hodinu a půl pro 30 žáků, tak jsem přesvědčen, že si tam ke každému žákovi na 15 sekund najdete čas, mu tam dát drobný komentář navíc. A ne po každý, tak si je střídejte. Ale já si myslím, že to v nějaké omezené míře může aplikovat každý z nás. Na rovinu, nikdo to nedělá furt, o tom tle taky nebylo. E, já netvrdím, že když někdo dá jenom známky a jde o toho pryč, že to je špatně. Ten cíl je, proč o tomhle dneska povídám, je, aby jsme si zamysleli, jestli to můžeme dělat i jinak. Je, e, je reálné udělat kvalitní hodnocení na druhém stupni, pokud mám 100 žáků? Ano, je. Věra Krůlišová. Věro, vycházím z toho, že moji učitelé učí reálně na druhém stupni dva ročníky hlavní předměty, to znamená nějakých 120 žáků a píšu jim slovní hodnocení, které považuji já za kvalitní. To znamená, je to reálné, ale je to pracné. Ale pro ty děti praktické. Hm. Takže jedno poletí za jedna, druhé za tři nebo za čtyři. David Julík. Známky na vysvědčení je Evergreen. Existovalo pravidlo, že žák se nesmí zhoršit o víc jak dva stupně. Já jsem tohle pravidlo nikde v legislativě nenašel ukotvené. Může být v pravidlech pro hodnocení žáků ve vašem školním řádu a když by se tohle stalo, tak já bych mluvil s rodiči a s tím dětským. Jestli je prostě první poletí má za jedna a začínáme líst trojka, čtyrka, to už je ve čtvrtletí. Tak prostě si dám zkusku s těmi rodiči, můžu online, nemusím je znát do školy a zkusím s nimi mluvit. A když to mám podložený, tak podle mě to může být z 1 na 4, protože druhé pololetí není hodnocení celého roku, ale hodnocení druhého pololetí. Závěrečné vysvědčení hodnotí druhé pololetí, nikoli celý rok. S výjimkou, nehodnocen, i když je někdo nehodnocen v prvním, ale to je extrém. Standardně, zámka z druhého pololetí nez, není v ní započítáno nic z pololetí prvního, podle naše, naší legislativy. Hm. Mateřinky. E, Veronika Lázničková. Omlouvám se, Veroniko. Mateřinky e, hodnotí děti stále, hodnotí zpětní vazby dávají. Ano, v těch mateřinkách to umí, protože k tomu vedete, chválíte, pozbuzujete je. To je ono. S oblivou říkám, že dítě chodí do školy motivované. Stačí, když mu tu motivaci nezrušíme. Takže mateřinky, máte to skvěle. Tak, učím na klasické střední škole. Hodnotíle jinak než známkami. Eh, Kateřina Křiva, eh, Křikavová. Kateřino, vy ale můžete hodnotit známkami a k tomu dát ještě něco. Vy, a o tom to je dnešek. Co vám brání k hodnocení známkami? Vždycky dát, kolik bodů měl pozitivně. 17, 22 převod. Co tam vždycky zaškrtnout a dát mu tam tu zpětnou vazbu formativní? Takhle to může být. Známky necháte a k tomuhle přidáte něco navíc. Sebehodnocení i u známkách jde. Furt to funguje. Nemusíte opravdu držet se jenom striktně známek. Máte právo to čímkoliv doplnit. Je to vaše hodnocení, vy jste učitel. Je, je lepší se domluvit s ostatními učenícími na stejném podobném formativním hodnocení. Já bych řekl, že není to nutné. Je dobrý, aby lidi věděli, že to děláte. Těch druhů formativního hodnocení je mnoho a každý má trochu jiný přístup. Ale v principu hlavní, hlavní systémy hodnocení by měly být stejné na celé škole. Vždycky. Žáci neradí píší hodnocení neví, co mají psát, nejsou na to zvyklí. Jak je motivovat a podpořit? Třeba tak, že řeknete, že tuhle, známku, tuhle písemku vy vůbec nebudete opravovat, a si ji opraví sami a respektovat tu známku, kterou si sami dají. Prostě jednou jim ukázat, že to můžou dělat si sami a může to fungovat, nebo Partnerské hodnocení nebo pomalých částech. Prostě zkuste jenom e, začít, ať to dět, a ty dětská ty hodnocení píšou kraťoučké nebo grafické. Jenom třeba zaškrtávání smajlíků a tím pomalu začít, pak smajlík s doplň větou. E, kompetenční mřížky Renata Šťastná e, nepoužívám. Tak. No, já to tady beru postupně a už si chýlím ke konci v těch otázkách. U mě si, eh, Radek doskočil, u mě si děti oblíbily samolepky různých tipných memes, eh, které jsem našel na Instagramu. Zlobí se, pokud na ně zapomenu. Přesně. Radku, to je přesně ono. Eh, I když je těm dětem 15 let, jsou to děti. A opravdu zkusme politštit naše hodnocení nějakou drobností. Eh, teďka na rovinu já to tolik nedělám. Já, to, já na to nemám čas, to je úžasná výmluva. Ale vždycky si říkám, chci to udělat a naštěstí pracuji s kolegyněmi a kolegy, kteří to dělají mnohem víc. Takže samolepky, razítka, pojďte do nich. Tak. Dobrý večer, Kateřina Dvořáková. Ráda bych se zeptala, jak reagují rodiče na delší formatické hodnocení přijde mi, že naši rodiče chtějí jen známky, protože to vidí hned a mohou si okamžitě udělat obrázek o tom, jak to jejich ratolestí jde nebo nejde. No, já mám strach, že to tak není, že to ten obrázek nefunguje. U nás na rovinu mám jednoduchou školu v tomhle. U nás hodnotíme slovně ve všech třídách od roku 2003 a na první stupně jsme začali už v 97., a naši školu si rodiče volí i kvůli tomu slovnímu hodnocení. To znamená, uh, my, dě naši rodiče, chtějí toto. A jak reagují rodiče? Hodně pomáhá uh, rodičům právě ta tripartitní třídní schůzka, kde si 20-30 minut povídá učitel, rodič a žák jenom o tom jednom děcku. A tam se mnohé dá osvětlit. To znamená, pomalu známky tam nechat a doplňovat formativně. Tak, Pavel končil. Když je hodnocení individuální, část žáků je potom považuje za nespravedlivé i po mém osvětlení. Ano, tak to je. Já na to mám oblíbený případ v golfu. Já miluji golf, hraju strašná léta a v golfu má každý hráč handicap a hraje proti hřišti. Ne, a je posuzován, jak se svým handicapem porazil hřiště. Ne spoluhráče, ale hřiště. Tudíž se snažím vysvětlovat, že každý žák hraje proti svému hřišti, což je to, co se má naučit, a hraje se svými schopnostmi a ze svými předpoklady. Zase já na druhou stranu nečtu hodnocení před celou třídou Pepíček 15-20, Maruška 60%. A Řeším to, řeším to, prostě individuálně, že jim to říká mezi čtyřma očima. Paní Polášková se mi ptá, jak dlouho učím. Uh, na, na, škole, na základce 20 let, dejme tomu, předtím nějaký drobnosti na Gimpl při studiu a něco, něco málo, ještě bohu více jak 20 let, dejme tomu. Tak, a už máme poslední dvě otázky. Eva Šidelková, Někdy mám pocit, že se upíšu a některé mi e, žáky řeči na písemku nezajímají. Vytrvejte. Oni dělají pózu. Zrovna dneska jsme se s kolegy bavili slovní hodnocení, dostali dneska vysvědčení, e, tak e, dostali vysvědčení a jedna holka ho rovnou vzala a odložila stranou. Čtyři stránky textu. Čtyři stránky textu, který jsme my jako učitelé na tom dřeli. A já jsem bytostně přesvědčen, že tahle holka, jakmile se zavřely dveře až a jela domů v tramvaji, tak to vysvědčení otevřela a celý se ho přečetla. Takže opravdu e, vytrvejte, vytrvejte, vytrvejte. E, paní Duringerová, nebo sečná Duringerová, učí na sošce a vychází to, že hodnocení sebehodnocení si ji potkává. <laughs> Ivano, za 20 let budete dál, I kdybych jsem tomu trošičku pomohl dnešním svojí uh, ukázkou prezentací možností, tak budu šťastný jak blecha dám si to do portfolia. <laughs> uh, a poslední, uh, poslední varianta, opět varianta, kdy to vysvětlujete, když máme každý den dohledy, Zkusím si najít čas. Naštěstí nemáme, nemáme ty dohledy furt. My jsme velká škola. Malá škola. Můžu třeba zadat dětem práci a s někým jiným rozebírat při hodině to hodnocení. Zkusit si ten čas najít. Než odpovím na poslední otázku, která se mi tu objevila, bych vás chtěl o jednu věc poprosit. Vám přijde časem odkaz na hodnocení tohodle webináře. Ne dotazník pro začínající učitele, ale opravdu hodnocení webináře. Zkuste tam využít poslední kolonku poznámka pro formativní část hodnocení. Vy mi tam budete známkovat, jaká byla technická úroveň, jak jsem mluvil pomalu, rychle. Tam budete mi dávat známky, body. To je hezký, ale protože to mělo být to formativním hodnocení, zkuste si dát ten čas a napsat mi tam nějakou zprávu. Mé hodnocení, tak, jak to vidíte směrem ke mně. Já to od SIPA dostanu a určitě to budu, číst a určitě to pro mě bude strašně důležité, protože se snažím stále posouvat a vy uvidíte, jestli je to náročné a není. Tak. A poslední manažerská. Jak motivovat zbor k zavádění formativního hodnocení? Eh, tak. Eh, Existují hromady metod, je jedna z možností je pomalu Takhle. První motivace je vlastním příkladem. To znamená, tak, ho, tak s ním pracujte vy. Tak ho zavádějte vy. Vy na svých hodinách. Máte pět hodin, málo, chápu. Druhá možnost, najděte si spojence. Najděte spojence a to můžou být právě ti začínající učitelé, kteří přijdou a chtějí zkusit něco jinak, který, a ty budou pomalu měnit systém. Školu nezměníte za minutu, nezměníte za rok. Ale můžete jít pomalinku a zkusit dávat formativní hodnocení těm učitelům, když s nima mluvíte. Tak když vy jako ředitelka, paní Turku, hodnotíte, hodnotíte učitele, tak je nehodnoťte exaktními body, ale ukazujte jim formativnost a může to fungovat. Vážení přátelé, obdivuji vás, že jste vydrželi 60 minut poslouchat monolog jednoho člověka. Dialog by byl možná lepší, ale opravdu Martin nemohl. Já vám chci strašně poděkovat za to, že jste tady se mnou strávili tento čas. Těším se na vaše hodnocení a zkusme k těm známkám, co většina z nás dává, dát malou drobnostku, malou formativnost, něco navíc, práci s Kipkou, zkuste něco. Tak já vám za tohleto děkuji a přeju vám krásný zbytek dne.